Ty krávo. Mám strach. Popívečka. Už je popívečka. Dobrý, vole, dobrý. Hej, to nevím. Já to nepomazal. To je bejt, ty vole. Ale já prohlel mi sej to druhý, já mám. Já nevím, vole. Šipry, nazdar, Koldo. Slyšel jsem, že se ve všetatech budeš pěkně nudit. No a proto bych tě rád vyzval na zápas jeden na jednoho. Ovšem, pokud tak učiním, tak tě vystavím ponížení před celým tvým domácím publikem. Dokonce před tvojí rodinou, blízkými a všemi ostatními na celém širém světě. Proč? Jednoduchá odpověď. Já jsem geneticky vyspělý. Já jsem budoucí šampion a já jsem lepší než ty. Ano, je to tak. Já jsem tady ten nejlepší. Já jsem ten, kdo tady za chvíli, ne jednou, za chvíli bude šampion. Ne RJ Kolda. Už jenom to jméno. RJ Kolda. Smrti. Popravdě, ve všetatech já se k tobě nemůžu ani přiblížit, protože když přijdu, tvoje kariéra skončí. Здравствуй, отец, ха. Я тебя приветствую прямиком из России. Добро пожаловать. Тут твой чешский мир. Но есть совершенно другой. Там сильная страна. Там другие люди. Тут ничто. Там мощь. Там президент Путин. Тут ничто. Вацлав Клаус кладет ручки. Путин крадет Крым. Вот сила. А также я украду чемпионство. Já to mohu. A ty to prohraješ. No. Moje jméno je Ivan a já jsem sem přišel jenom kvůli jedné věci. A to pro titul. Takže, otče H. Co vlastně to H znamená? Co to znamená to H? To má být jako hovno. Co? Hm? Takže, tuhle sobotu ve všetatech tě vyzývám o VCV titul. A říkám ti, já tě porazím. Bez problémů. Vítejte v království hříchu. Minulou sobotu jste všichni sršili radostí a vysmívali se pádu království. Dneska jsem si sem pozval rozhodčího, protože za všechno může on. I ty za všechno můžeš. I ty. Ale o tomhle se nebudeme bavit, protože já si vás podám na trénink. Nyní jsme tady, aby jsme oznámili zápas na Dřevěnku. Protože na Dřevěnce bude tento zápas. Démon Jirka je zraněný. Bohužel i Skull Evil je zraněný, takže bude plnit svoji roli manažera. Ale bohužel, tu mám ještě jedno oznámení, které změní tvář na český wrestling jednou provždy. Jelikož máme zranění šampiona, tak s okamžitou platností zabavuji VCV Hardcore Championship. Je mi to líto, Skulíle, ale musíš titul odezdat. Titul musí být v sobotu na line.
Až budeš 100%, tak máš šanci o titul. V sobotu bude tedy zápas Otec H versus Primi versus Sebastian versus Ivan versus Vláhis. Bitva v pěti a vítěz se stane novým VCV Hardcore šampionem. Ve jménu Otce, Krále a Opasku Svatého. Amen. Hodně štěstí. Nuly. To je zase nějaká zrada na mě, do prdele. Musí to být na lajně, no. Počkej, jako je Blaha, jo? Jo? Jsi, dostaneš šanci, lidi to chtějí, prosím. Sorry, no. Takže to vyhraješ příště, no. Musí to být na počest Stevensona. Titul si teda vemu. Vem, no. Počítám diskvalifikací, jo. V hardcore je diskvalifikace, no. Dobrý. Ne, ty vole, to je nahraný, no. Já vím. Jste smrdí, vole. To no, vidíš, no, no, vypni to. Dobrý, já to natočím. Co myslíš, že to je na šiký, jo? Nevím, ale radši bych se to dočal aspoň nikam. Ty král. Vyčistím aspoň dezinfekci, vedete do kola. Babo, mě ještě keci natočil, co jí mám dřív, vole. Řeči, že to máš vlhká vesnici. Ty já to... Ten to grá odnou. Rádio! Já řeknu, ty vole, to by tam... Hej, ale bude to tady ještě. No, já tady budu určitě. No, ale já tady mám všude věci, vole. Já tady budu. Hej, Sebi! Co je? Musíš si najít ty flešky. A kam... Toho to je podvod, takže... Ne, já si dělám prdel, ale vysel se na to, vole. Já jsem si počítal, vole. Co ty, vole? Prej, dostal jsem notebookem. No, dobře, notebookem. My nejsme blbí, tak si to pro někoho jiného. Tak normálně, už to ne to.